mezi námi, malíře, který přijel asi z největší dálky, co tady kdy nějaký malíř byl. Je to pan Tibor Červeňák, který žije v Anglii. Odešel z Česka do Anglie někdy v roce 2004, jestli jsem dobře rozuměl. Mezitím tam vystudoval malířství a teď je od začátku vlastně po prázdninách nastoupil na magisterské studium na velmi prestižní škole v Londýně. Škola se jmenuje, vždycky to napomenu, prosím tě, řekni to ty. Chelsea School of Art. Vlastně jsem velice hrdý, že jsem se na tu školu dostal, protože samostatný výběr je velice přísný. Spousta umělců i anglických umělců mají problém se dostat na pohovor vlastně této školy. A já jsem prošel vlastně prošel třema koly a dostal jsem i stipendium vlastně na tu školu, který mi zaplatili. Ta škola stojí 10 000 liber a škola mi zaplatila i stipendium na školu. A je to i pro mě velký kredit v tom, že tam vyučují spousta už dneska světově uznávaných umělců a umělci, kteří už získávali Turnerové ceny. A prostě sám jsem zvědavý, kam je to posune. Já bych chtěl ještě do toho... Vlastně já jsem dostudoval 3 roky bakaláře a toho magistra mám na 1 rok. A chtěl jsem říct potom, že pokud by někdo měl zájem něco bližšího se dovědět o jednotlivých obrazech nebo způsobu, jakým Tibor maluje nebo jaké techniky používá, že určitě vám to rád každému řekne, ale protože nás tady není nějak moc, tak si myslím, že klidně, kdyby si jako chtěl, bych mohl pár slov k tomu říct i teď, jako všem najednou. Takže já bych chtěl takovým, především moc krát vám děkuji, že jste přišli. A děkuji všem, že jste přišli. Chci opravdu říct, že bylo pro mě hodně těžké tu výstavu. Ani ne, to jak složité je výstavu dát dokupy a namalovat ji, to je jedna věc. Ale bylo pro mě velice složité najít galeristu, který vlastně ty věci vystaví. A další velice těžká věc byla ty věci sem dopravit tak, jak jsou prostě nepoškozené. A ten výsledek prostě je pro mě velice si toho vážím. Vážím si vaši návštěvy, protože tu výstavu jsem udělal pro vás. Opravdu pro vás, protože já jsem český umělec. Já jsem český umělec a moje tvorba vychází z české moderny. A já jsem se snažil po dobu 6 let najít vlastně galeristu. V roce 2011 jsem naposledy vystavoval 2x v New Yorku. A po roce 2011 jsem žádal galeristy a obesílal galeristy, zda by mi pomohli to, co jsem vystavoval v New Yorku a tak dále, se prezentoval v České republice. Od roku 2011 jsem jednal. A prostě to je výsledek, co se dalo dohromady. A jak říkám, jsem z Hranic na Moravě, jsem český umělec, Olomouc jsem navštěvoval od svých 12 let, 14 let, kde vlastně Olomouc z Hranic do Olomouce bylo vlastně pro mě nejbližší místo, kde já jsem mohl vnímat věci, obrazy jiné, než fungovaly hranici. V Hranicích fungovaly krajinečky a takové ty obrázky, ale ne, tam neexistovala nějaká moderna, tam neexistovalo něco. Ale vždycky, když jsem přijel do Olomouce, tak vždycky jsem viděl něco a vždycky něco, jo, to bylo pro mě. Já jsem nevěděl, co to jsou za autoři, ale vždycky to bylo něco, co bylo jiné pro mě. A nebylo to pro mě daleko. Takže já jsem způsobem opravdu byl vychovaný jak českou modernou a tak i tím olomouckým moderním uměním. A o čem je vlastně moje tvorba? Moje tvorba, jsou to obrazy, ale snažím se ty obrazy vytvářet tak, aby prostě byly určitým obrazovým objektem. Co já tím myslím, tím obrazovým objektem? Myslím to, že já používám
tradice obrazových prvků a malířských prvků vytvoření objektu jako takového. Čiže můj obraz jako takový není vlastně malířským výtvorem, ale vlastně já kolaboruji se všemi možnými technikami, a to od koláže, frotáže a malby, fotografii používám ve svých práci. A všechny tady tyhle materiály se snažím prostě dávat dohromady a vytvářet koncept obrazu s tím, že vycházím z toho jako malíř, z praxe malíře. Takže musím to určitě přesměrovávání původní myšlenky do mého určitého nápadu. Tak, co bych měl něco k tomu říct. Já ještě ti skočím do řeči, pojďte dál, pěkně, pojďte dál, a za 22 roku, co mám galerii, nebo 23 roku, tak jsem se ještě nesetkal s takovým přístupem, aby vlastně malíř si prohlídl prostory, byl tady několikrát, fotil si, měřil si zdi, přemýšlel o tom, jak jde co a namaloval v podstatě, no poskládal výstavu tak, aby byl k nám sem, vždycky to probíhá tak, přijed, něco si vyber, tady to jsou nové věci, to jsou staré věci, ale tady musím říct, že k tomu přistoupil jako z mého pohledu neskutečně profesionálně a hrozně zodpovědně, že bylo vidět, že mu na té výstavě záleží i přes ty všechny komplikace, které byly s tou dopravou. A že s tím měl veliký starosti a zároveň vložil hrozně moc sebe do těch obrazů. Já nevím, jak to působí na vás, ale mě teda se tady ta výstava hrozně líbí a myslím si, že to je jedna z nejlepších prostě doby, které tady byly. Je to ucelená, pěkná, hezká výstava, která určitě má co říct. Děkuji. Tak co, tak ještě bych něco říkat, nebo už se rozptýlíme, nechce to něco na pěti, co byste chceš, promětali, promět, nechceš nějakou vodu nebo ne, nebo něco? Ne. Já jsem začal malovat ve svých 9 letech. Já jsem začal v 9 letech a po dobu 10 let já jsem vlastně kreslil. A svou první výstavu jsem měl ve 14 letech. A ve svých 19 letech se mi podařilo, že jsem byl zařazen do slovníku po české a slovenské literární umělce. A jo, to je vlastně tak, že já maluju vlastně celý život v podstatě. Pojď, pojďte dál. Tak děkuju. Máš pro nějakou otázku, spíš takovou technickou bych tak řekl. Ano. Když jsem pochopil dobře, tak jste vlastně veškerá díla vezl z Londýna. Ano. Jak jste převážel? Ne, transport přivezli. To nevezli, přivezla to... Služba nějaká, jasně, děkuju. No ale ti řekne, jak to balí, klidně, jo, to mě to dá někdy, podle toho, jak to vykládá, že mu to balení dalo víc práce, než to malování. Věřím, že jo. Vždycky, jo. Ale bylo to těžké, jako ten transport, opravdu věřtený, ten transport byl... Nebyl, no, bylo to opravdu... Těžké to dostat se. A bylo riziko, a musím říct, že bylo riziko, že to sem vůbec nedojede. Čem? No, že... Krádež, ztráta. Tak nespoň, no. Takže vlastně toho člověka, který to sem vezl, tak jsem mu ještě dal na více pár liber do kapse, aby to vezl bezpečně. Že vidím, že to tak funguje s těma hypermatricami, jako. No. O, to byl Čech, to byl Čech. V tom případě vidíte tam další otázek. Ale zase jako na obranu musíme říct, že Angličani byli dražší než tady ten. Jo, to jo. Tak to pohodně dražší. Vlastníka jste asi teda v tom případě v poločase, já čekám vás tež vlastně zpátky. Ne, to každý, kdo jste tady, já jsem vás zapomněl říct. Tady odsud neodejde nikdo, kdo by si něco nekoupil. Takže to jsem zapomněl, jsem na začátku možná. Protože kvůli tomu transportu zpátky, to musíte pochopit, že... Můžete se klidně složit, několik lidí najednou, nejde to vás až tolik. Jakože si to budem půjčovat. Jo.
Tak dobře, tak přátelé, já bych považoval oficiální část vernisáže za zakončenou. Já myslím, že opravdu, kdo bude zvědavý a bude chtít ještě něco vidět, že určitě Tibor vám všechno řekne. No a tak chovejme se, jak vždycky na vernisáži to bývá zvykem. A je. A abych to řekl za úplně všecko. V první místnosti tam je druhá část naší vernisáže, už tady bývá zvykem. Pan Evžen tedy přivezl na ochutnávku spoustu dobrých moravských vín. Jeste a pijte, co hodlo ráči, ptejte se na umění, chovejte se tady jako doma. Takže dobrou zábavu. Děkujeme. No, když tak, my to tady tak vedeme. Tak to je.